Další část naší dnešní praxe bude o kloubech. Já tomu říkám přidávání oleje do pantu dveří a vlastně tady mám skříň, takže ji otevřu. Jak fungují dveře? K tomu, aby se dveře mohly otvírat a neškvíkaly, nedrhly, nedělaly zvuky, je občas, nebo ty panty musíme promazat. A naše klouby fungují úplně stejně. Když nám nebudou fungovat dobře a nebude tam dostatečně živin a tekutiny, tak nebudou dostatečně promazány, tak budeme mít takový ten pocit, že drhnou, že nás bolí, že to škvíká, že to není tak úplně ono a začneme si stěžovat na to, že jsme starí a že už moc nemůžeme. Takže je to o tom, že teď je spolu promažeme. A jenom bych se vás chtěla poprosit, ať už při praxi asán děláte jakýkoliv pohyb, buďte pořád pozorní k tomu, co vám vaše tělo říká. A nejlepším ukazatelem toho, že to přeháníme, je bolest. To znamená, že když třeba budeme kroutit krkem nebo i rameny, tak jdu jenom tam, kde mě to nebolí. Dám názornou ukázku, ve chvíli, kdy otáčím hlavou doprava, tady ještě dobrý, tady už začíná tlak, ups, tady už to bolí, vrátím se trochu zpátky, tady zůstanu a prodýchám. A třeba za chvíli, nebo zítra, nebo jednou, nebo taky nikdy, tu hlavu otočím ještě o kousek dál. Ale yoga je i o tom, že respektujeme sami sebe, svoje limity a máme se rádi. Takže budeme praktikovat tak, jako kdyby tohle tělo byl úžasný zázrak přírody, drahocenná nádoba, o kterou opravdu chceme dnes pečovat. Dobře, tak už dost povídání a jdeme promazávat klouby. Postavte se do základní pozice, tak jak jsme se ji už naučili, a začneme krkem. Nadechněte se a s výdechem otočte hlavu doprava, jenom tam, kam můžete. A s nádechem zpátky doprostřed, s výdechem doleva, s nádechem doprostřed. Výdech doprava, nádech doprostřed, výdech doleva, nádech doprostřed, výdech doprava, nádech doprostřed, výdech doleva, nádech doprostřed, výdech, hlava směrem dolů, jako kdyby brada šla k hrudi. A nádech, buď se podíváme až úplně nahoru, ale jestli nás bolí hodně za krkem, tak můžeme zůstat jenom v neutrální pozici a dívat se někam do dálky. Výdech, hlavu dolů. Nádech nahoru. Výdech dolů. Nádech nahoru. A s výdechem do základní pozice. Tak, tohle byl krk. Můžete to dělat i v sedě, můžete to dělat u počítače, můžete to dělat v autě, když třeba sedíte a čekáte na někoho. Doporučuji aspoň 5krát na jednu stranu, 5krát na druhou, 10krát by bylo ještě lepší. Teď přejdeme k ramenům. Úplně nejjednodušší promazání kloubového ramene je vlastně s rameny jenom volně kroužit, to znamená, trošku je zvednu, jdu s nima nahoru a jdu zpátky. Teď jak to bude s dechem, zvedám, nadechuju se, otvírám hruď, vydechuju, ramena dolů a zpátky, trošku dopředu zakulatím je. Nádech, otvírám, ramena dozadu, výdech, kulatím, ramena dopředu. Nádech, výdech, nádech,
výdech a poslední nádech, výdech a teď na druhou stranu, to znamená, že začnu ramena dolů, dozadu, nadechuju, otvírám hruď, nahoru do ramena, vydechuju a dopředu. Nádech, zavírám, výdech, nádech, zavírám, výdech, protahuju i vlastně trochu už svaly okolo, zádové svaly, krční, výdech a poslední nádech a výdech. Další cvičení na ramena je, dám si ruce na ramena, lokty k sobě, když můžu, někdy ne. Je možné, že budete mít jenom tady, to vůbec nevadí. A v podstatě teď provádím stejné krouživé pohyby, které vychází ale z loktů a přitom kroužím i rameny. Takže lokty u sebe nebo blízko a s nádechem je začnu otvírat směrem nahoru, dozadu, otvírám hruď, s výdechem ramena zpátky k sobě. Nádech, otvírám, výdech, zavírám. Můžete si klidně zavřít i oči. Nádech, otvírám, výdech, zavírám. Nádech, otvírám, výdech, zavírám. Poslední, nádech a výdech. Zastavím se s lokty u sebe nebo blízko a na druhou stranu. Teď začínám pohyb lokty dolů, dozadu, nahoru, k sobě. Zase dolů, nádech, otvírám hruď, výdech, nahoru. Jenom si připomeňte, že pořád tlačíte nohy do podložky. Nádech, výdech. Poslední, nádech, výdech. Výborně. Trošku se uvolníte i celé tělo, ze strany na stranu. Tak to máme. Teď si trošičku zacvičíme zápěstí a prsty, takže jenom ruce před sebe, sevřete v pěst a teď prsty se roztahujou, stahujou, ruce jdou od sebe, otvírám hruď a zase zpátky, ještě jednou, nádech a výdech a teď protočím zápěstí na jednu stranu, na druhou stranu. Jestli pracujete hodně na počítači, další cvik, který můžete dělat i v sedě před počítačem. A ruce uvolním. Tak. Další cvik, který já mám moc ráda, je to vlastně taková obdoba kočičky a krávy, která se dělá na všech čtyřech. Ukážu vám to ze strany. Položte si ruce jenom volně na kyčle a teď povolte kolena, trošku si rozkročte. S nádechem otevřu hruď a prohnu se v bederní části páteře. S výdechem se zakulatím, pustím hlavu dolů, uvolním krk a zase zpátky. Nádech a výdech. Nádech, pomalu, obratel po obratli a výdech. Celá se zakulatím, protáhnu, nádech a výdech. A zpátky do základní pozice. Tohle není asi něco, co budete dělat v sámošce, když stojíte ve frontě, ale občas doma u výtahu, když jste sami, výborné protažení páteře, trochu uvolnění obratlí a i rozhýbání ramen, svalů na zádech, otevření hrudníku, lepší dech. Teď boky. Nejjednodušší, co se na boky dá udělat, je kroužení boků, takže si rozkročte trochu víc, povolte kolena a pravý bok do strany,
dozadu pánev, levý bok je na straně, celá pánev jde dopředu. Doprava, dozadu, doleva, dopředu, doprava, dozadu, doleva, dopředu. A zase dýcháme u toho. Včera jsme si řekli, že yoga je spojení nebo jednota těla, mysli a dechu. Takže nezapomeňte na dech. A teď jak dýchám? V podstatě jak chcete. Já dýchám tak, že tady se nadechuju, tady vydechuju. Nadechuju, vydechuju. A kroužíme na druhou stranu. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Jenom bych jsem k tomu chtěla udělat jednu poznámku. Nekroužím rameny. To mi často klienti dělají. Aha, to si protahuju boky. Ne, to si neprotahujete boky. Ramena zůstanou zhruba na stejném místě, jak jen to jde. A kroužím boky a spodní části těla. Tak, na jednu stranu, na druhou. Výborně. Teď kyčle. Výborný cvik je vlastně jenom kroužení v kyčlích. Nicméně dělat to v pozici ve stoje je vlastně ta nejnáročnější varianta. Já vám to dneska ukážu, kdyby to náhodou moc nešlo, tak vám taky vysvětlím, jak si můžete pomoct. Tak, přineste váhu na levé chodidlo, levou nohu, dejte si ruce v bok, zvedněte pravé koleno a teď začneme tím kolenem opisovat kruh, záleží na vás, jak veliký. Nadechuju se kolenem dozadu, dolů, zpátky k levé noze a nahoru. Nádech, otvírám, výdech, zavírám. Znova. Nádech, otvírám, výdech, zavírám. Nádech, otvírám, výdech, zavírám. A poslední. Nádech a výdech. Teď to křuplo, možná vám taky, kloub pracují. A na stejnou nohu, ale na druhou stranu. To znamená, nic neměním, jenom teď začínám. Koleno dolů, otvírám, nadechuju se, koleno nahoru, zavírám, vydechuju. Znova. Koleno dolů, otvírám, koleno nahoru, zavírám. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Výborně. Teď ta varianta, když u toho náhodou padáte, protože tohle je úplně normální. První pomoc je po prvním kroužku se zastavím a dám si špičku na zem, znova nabiju stabilitu a začínám druhý kroužek. Druhá pomoc. Levou rukou se chytím zdi a tím se vlastně pomůžu k větší stabilitě, otvírám, zavírám. A třetí pomoc je, že si prostě jenom lehnete, zvednete koleno a děláte totéž v leže a není kam padat, protože už vlastně ležíte. Můžete zkusit. Můžete zkusit ráno v posteli, výborná věc na rozhýbání se pro začátek dne, a nebo pokud jste měli opravdu hodně stresující den, můžete to zkusit i večer v posteli. Není problém. Kroužky nemusí být velké. Jenom pozor, jestli vás kyčle opravdu hodně bolí, je možné, že máte zánět nebo že něco není úplně v pořádku. Takže jenom malinké kroužky nebo vůbec nic a k doktorovi. Tak, druhá noha. V praxi asán vždycky pracujeme souměrně obě strany těla. Takže teď váha na pravé noze, ruce v bok. Zkuste se soustředit opravdu. Najděte si na zemi nějaký bod, na který se budete dívat před vámi. Zvedněte koleno. A když jste stabilní, s nádechem koleno otvírám, dolů, s výdechem k noze a začínám znova. Nádech otvírám, výdech, zavírám. Nádech otvírám,
výdech, zavírám. Jak rychle vám to půjde, záleží na rychlosti vašeho dechu. Čím pomaleji, tím lépe. Hlavně si to uvědomujte, co se vlastně ve vašem těle děje. A na druhou stranu začínám koleno dolů, otvírám, nadechuju se, zavírám, vydechuju. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech a poslední nádech, výdech. Výborně. A zase základní pozice. A teď už si jenom protáhneme trochu kotníky a prsty u nohou, takže se budeme stavět na špičky a dolů. Jenom bych byla ráda, kdybychom to udělali takovým způsobem, jako kdybychom jeli ve výtahu, to znamená přízemí, první patro, druhé patro, z druhého patra do prvního, do přízemí. Takže to není nahoru, dolů, bum, nahoru, dolů, bum. Je to opravdu s kontrolou jak nahoru, tak dolů. A zkuste si vždycky trošičku pozastavit v tom prostředku. Takže já si dám ruce takhle, ale vy můžete nechat podél těla nebo na bocích, jenom aby se vám ukazovala, jak jdeme nahoru a dolů. Myslím, že to není úplně moc vidět. Nohy jsou pořád paralelně a zhruba v šíři kyčlí. Takže připravte se nahoru do prvního patra, do druhého, ups, už padám, teď zpátky do prvního, tam se zastavím a dolů na zem. Do prvního zastavím, do druhého, do prvního zastavím a dolů. Ještě jednou, do prvního zastavím, do druhého a s výdechem do prvního a dolů. Teď poslední s tím dechem. Nádech do prvního, do druhého, výdech do prvního, do přízemí. Výborně. Takže jsme si teď vlastně připravili tělo na následnou praxi asán. Já k tomu mám jenom tohle. Když nemáte opravdu čas, nebo když jste hodně unavení, nebo když vaše tělo opravdu víc zatím nemůže, tohle je už úžasná praxe na to, abyste se vyvarovali spoustu bolestí, spoustu problémů, abyste se zrelaxovali, abyste si zadýchali, abyste si uvědomili, kde vlastně vaše tělo je a co dělá, co umí, kde jsou vaše limitace už jenom při tomhle. A zároveň to i klidní mysl, protože u většiny těchto cviků musíte být přítomní, musíte dýchat, musíte se vnímat a přestanete chvíli myslet na všechno to okolo. Je to 5 minut pro vás. A pokud je to ráno, když tohle praktikujete, tak vám ukážu ještě jeden můj úplně soukromý cvik na závěr, který si dělám já a ráda, jenom na protažení, když opravdu nemám čas na nic jiného. Postavím se, rozkročím se a tanečním způsobem nechám tělo plynout na jednu stranu, na druhou stranu, na jednu stranu, na druhou stranu. Ještě jednou. Trošku se to zasměju. A jsem připravena na další nový den. Děkuji. Namaste.